Já bych to celý pojal jakože společný povídání nad tím, co nás trápí v praxi. Jo, my to děláme proto, že neustále kritizovaný za to, že upozorňujeme na věci, které údajně jako nejsou evidence-based a že to je kravina a že utrácíme peníze lidí a že jim děláme zmatek v hlavě. A naopak, jako to, co děláme, my má do budoucna smysl. Dneska jsme tady s Kubou Přibylem jako kamarádi, kolegové a chceme se pobavit o výživě, o tom, co v praxi vnímáme jako to zásadní. A s Kubou, konkrétně s Kubou, jsme tady kvůli tomu, že já ho vnímám jako člověka, který pro mě je jeden z největších odborníků, kterého znám. A to jsem těch odborníků potkal opravdu jako spoustu v mém životě. A navíc je to velmi jako morální člověk. Takže pro mě jako velmi morálně založený člověk, což je pro mě nejpodstatnější v životě. Takže Kubo, díky, že jsi vůbec jako souhlasil, nebo že jsme to nakonec zvládli. Se potkat v našich režimech. Jsme tady v neděli večer, místo toho, aby jsme byli někde jinde. Ve spánkové deprivaci. Jo, takže doufám, že si to užijete. Kdybyste měli jakékoliv dotazy nebo jakékoliv připomínky, tak se klidně ozvěte do komentářů a můžeme na to. Tak čím bych to vykopl? Vykopl bych to tím, že my chceme vlastně probrat víc téma mikroživin, což je tvoje specializace, ale v takovém jako širším pohledu, kdy už to začíná vlastně od té kvality těch živin, začíná to vlastně od půdy. Ale čím bych to asi vykopl, protože ty mikroživiny, jako asi každý si představí hned, co to je, tak co bych sem zřadil, jako co všechno je ta mikroživina v té naší stravě? No, určitě se budeme bavit o esenciálních vitamínech, minerálech, stopových prvcích, pak nějaký polyfenoly a z určitého úhlu pohledu by se tam asi dalo zařadit i jako esenciální tuky, víš, jako konkrétní mastní kyseliny, protože ty můžeš být dokonale substituovaný energeticky, jako z hlediska makroživin, budeš mít dostatek bílkovin, ale budou ti chybět některé aminokyseliny. Tak je to mikroživina, tak z mýho pohledu jo, protože postavím veganskou stravu a ona bude deficitní na metionin, jo, a máš problém. Nebo, víš, jak to myslím, nebo postavíš veganskou stravu a ona bude deficitní na dokosohexanovou kyselinu. Takže je to makroživina nebo je to mikroživina? DHA. To je jedna z těch kyselin, o kterých jsem někam mluvil v tom videu o omega-3. EPA, DHA, tak ono si lidi spojují. Super, to je hodně dobrý point, takže vlastně oproti tomu ty makroživiny, že jo, to jsou vlastně že jo, cukry, tuky, bílkoviny. Takže i mezi ty mikroživiny bys zařadil klidně nějaké ty esenciální složky těch makroživin, že jo, což je přesně tak. Chytré. Protože ty vlastně člověk jako nemůže sám vytvořit a jsou právě ty limitující, že jo? To je, co limituje to tělo. Proto ta naše profese dává smysl, protože historicky to nebylo potřeba jako takhle řešit do důsledku, protože právě tím, že tam byly i další faktory mimo výživu, nebylo to zdaleka jenom o výživě, byl v souladu s tím, řekněme, s těma přirozenýma podmínkama životníma, byl se na ně dlouhodobě adaptovaný, tak ti skutečně asi stačilo pokrýt jako energetické nároky. A dokážu si představit, že to fungovalo, nebo ukazuje se nám to na výzkumech na nějakých etnických skupinách, kde to tak jako tradičně funguje. Ale v našich podmínkách potřebuješ jít do těch mikroživin. Je to mnohem důležitější, než neustálý jako omílání, že sacharidy, energie, kalorie, prostě ne, takhle to nefunguje. Jo, to je jedna z věcí, která jako silně koreluje s mou zkušeností a proto chceme jako neustále omílat. Protože... Já bych řekl, že se zkušeností každého, kdo v té praxi je jako dlouhodobě a pracuje s klientama. Protože už jsme to mockrát rozebírali v mnoha rozhovorech, že máš lidi, kteří se skutečně snaží a můžou se upočítat k smrti a nic se neděje, nemají výsledky. Takže tam je jenom důkaz toho, že to prostě už líp spočítat nejde, makroživiny a energii. A znovu opakuju, na ten metabolismus a na homeostázu mnoha prvků absolutně nejde jenom o makroživiny a nejde vlastně ani o ty mikroživiny na úrovni vstupu. Jde o jejich homeostázu, to jsou úplně dva odlišný pojmy a můžeme se pak postupně bavit nějakou to vykopni nejčastější deficience, jod, železo, zinek a už může mít a tam dokazuješ demonstrativně, jak je to vlastně pak složitý, jako v praxi. Jako homeostáza té mikroživiny konkrétní, tím myslíš, jak se to vstřebe v tom těle, jak se to dále využívá? No, na vstupu máš vstřebání přes vlastně apikální stranu,
jo, enterocitu, takže prostě z lumen střeva, máš tam nějakou nálož, sníž železo a teď, co se s ním stane dál? Jako, a nechci jmenovat některé experty, kolegy, kteří by byli spokojení s tím, že už spočítali v tabulkách, že máš dostatek železa, ale takhle to v těle nefunguje. A jsou prvky, které si to tělo reguluje, jak na vstupu, tak na výstupu vlastně na bazolaterální straně. Jo? A pak ještě jako orgánově. A je tam spousta hormonů, který to řídějí a spousta antagonistických mikroživin. A když jdeš do toho detailu, tak pak pochopíš, že do toho vstupuje to, co jíš, vstupuje do toho genetika, nějaký tvoje polymorfizmy, takže hodně záleží na tom, s jakýma kartama tu hru hrajete. Jako když jsi super talent, tak třeba máš štěstí a můžeš jíst docela špatně a bude to fungovat dlouhý roky. Ale... Jakože v praxi tím myslíš, že to železo ze stravy záleží, s čím ho jíte, že jo? Něco může blokovat jeho vstřebávání, na jaké míře něčeho může propagovat, že jo? Vitamin C, peridoxin, blablabla. A je to tak u mnoha živin, že máš inhibitory a promotory. Nebo promotéry. No. A je to, v jakém prostředí vyrůstáš, jo? Takže třeba někdo má to štěstí, že má stravovací návyky od dětství docela dobrý a tím pádem, řekněme, i ten jeho chuťový profil a řekněme, tělesná inteligence je na jiný úrovni a ty víš v praxi potom, jaký lidi potkáváš, jak složitý problémy mají a že není pak třeba nějaká snadná cesta jim říct, no vy jste to špatně spočítali v těch kalorických tabulkách. Jo, to jsem teďka měl dobrý případ, že dokud se jedlo dostatek kalorií a to bylo jedno, jestli to byly bonbony nebo to byly nějaké, tak vlastně v pohodě a hubla a je v pořádku, já to budu držet. Takže takový jako bizarní situace. Každopádně. Čím bych to možná rád otevřel, protože nejlepší je načrtnout tu příčinu, to je jako ten konkrétní důvod, že jo. Proč vlastně ty mikroživiny vůbec jsou problém a kde to začíná, že jo. Takže to pro mě začíná od půdy, že jo. Ano. Od kvality půdy. A jak to s tím potom souvisí dál od té půdy až k nám vlastně do té pusy? No, je to tak, protože tím, jak klesá podíl organické hmoty, tím, jak se používá se dusíkový režim, to znamená minerální hnojiva, především dusík, fosfor a drasík, tak se vlastně mění zdraví půdy. Je to otázka let, většinou se mluví o tom, že takhle to funguje rok, 2, 3, 4, 5 a pak si skončilo a ten hospodář jede na dluh. A to, že to pokropíš jako minerálníma hnojivama, tak sice to funguje na té úrovni, že ta plodina, ta monokultura vytvoří hodně biomasy. To znamená, i v nezdravé půdě není problém jako s tím invalidním kořenovým systémem, když tam dodáš ty živiny, to je takový očkování, nebo nevím, jak si to můžeš přirovnat, tak ta rostlina vytvoří fantastické množství jako biomasy. Velkou hmotu. Okay. Ale nutričně je prázdná. A je to do detailu popsaný půdníma mikrobiologama, co se tam děje, jak to vlastně ten dusík vyvazuje, ty jsi chemik, tak to víš, jak to vyvazuje vlastně železo, zinek, hořčík. A to jsou popsané mechanismy, že potom ty to nemůžeš hledat v té rostlině. A ona nemá důvod to inkorporovat, protože pokud tam má takhle uměle dodanou bohatou nabídku dusíku, která tam historicky nikdy nebyla, pokud ano, tak vlastně se mluví o tom, že ta rostlina má pocit, že tam asi padlo 12 divočáků, protože tam je taková bohatá nabídka dusíku, že to jako musí okamžitě využít, protože ten koloběh látek je takovej, že ona se to snaží vyprodukovat, aby to vlastně na tu zimu zase schodila zpátky a teď je venku lehce pozorovatelný, absolutní jako fantastický fenomén, když vidíš listnatý stromy, jak oni si to vlastně pod sebou pohnojí, tu organickou hmotu, jak tam vracejí. A tohleto, kdy ten hospodář vyrobí tu biomasu, dost chudou na mikroživiny a pak to z toho pole kompletně odveze. A zase to musí příští rok pokropit. Ale kdybychom dělali tu nutriční analýzu, tak budeš mít problém s obsahem tady těch mikroživin. Takže máš velkou mrkev, že jo, obrovskou, ale prázdnou na ty mikroživiny, které potřebuješ třeba. Je to tak, jako změnilo se. Je to složitý, samozřejmě bys musel prokazovat, jestli tam jsou tyto karotony nebo karotenoidy, jo, ale určitě chování té rostliny ve spolupráci se symbiontama půdníma, tak je úplně jiný. A nemá důvod investovat vlastně tu energii do kořenového systému, to znamená, ten val je maličkej a už nejde do hloubky, je zase to čerpání. A ten dusík vlastně strhává tyhle ty bazické kationty, jo, vápník, a vlastně ukládá je do hlubokého
podorničí do podloží a tam se ta rostlina nemá důvod dostávat, protože má veškeré živiny jako na povrchu. No. Dobře, takže jako zase prakticky ten ideální režim by byl tu půdu nějakým způsobem jako udržovat a vyživovat tu půdu, že jo? Stavit se k ní tak, aby tam byl i ten mikrobiom velmi bohatý, velmi jako různorodý a pěstovat tu půdu tak, aby byla vlastně rozmanitá, že jo? Složení bylo rozmanité a tím pádem, aby ta samotná mrkev nebo cokoliv, co tam roste, tak si musela současně s těma zásadníma prvkama MPK brát i ostatní současně s tím. Je to tak dokonale vymyšlený, že ona musí investovat energii v podobě těch cukerných jednotek, aby za to dostala něco zpátky. Jo. A tenhle koloběh látek, a zase bychom se mohli bavit, jakou roli v tom pak třeba hrajou oceánský sedimenty, jo? Jak sublimuje třeba jod za atmosférického tlaku a dostává se na kontinent a tak dále, tak dále. A pak tady prostě pak tady máš 2000 kretenů ve společnosti s endemickým kretanismem v důsledku deplece jodu, jo. Nepleťme si to s něčím důležitý. Ne, je to prostě hrozně zajímavý a když jdeš do toho detailu, tak zjistíš, že to je geniálně vymyšlený. To muselo být jako geniální konstruktér. A my, když do toho vstoupíme, tak najednou to přestává fungovat a najednou musíš přemýšlet nad tím, jestli očkování ano, ne, jestli prostě hormonální, jestli veterinární podávání antibiotik plošně, jako ano, ne, no když máš 1000hlavý stádo, tak ano, když máš prostě plankton, tak ho musíš jako pokropit, aby to fungovalo v takhle velkých systémech. Takže vlastně ten ideální režim je někdo, kdo s tou půdou umí pracovat, ví, jaké má ty pravidla a ví, jakým způsobem vlastně potom ta rostlina, která tam vyroste, ta zelenina, a jak to udělat, aby měla to ideální nebo ideálnější složení těch mikroživin. Myslím, že ne, protože tomu hospodáři jde o to, proto se tomu říká regenerativní zemědělství. Jemu jde o ten hospodářský výsledek, nejde jako o to, co tam my změříme za nutrienty, to takhle daleko nejde. Takže jemu jde spíš o nějakou ekonomickou udržitelnost. A pro něj začíná být problém tady ten vlastně dusíkatý režim a konvenční způsob pěstování, protože už teď je to neudržitelný. Jo, dehumifikace půdy, acidifikace půdy, vidíš to, že prostě na Moravě už budeš mít poušť. To je prostě ten, kdo tu půdu zná, tak ti řekne, že na tom už nepůjde nic pěstovat. Zatím pořád z té tvrdý šlupky vyroste jako neskutečná kukuřice, jo. Ale to nejde dotovat do nekonečna. Je to čím dál nákladnější a my pak jako lidi, kteří se zabývají, řekněme, nutričním zdravím, tak pak řešíme ty důsledky, jo. Ale začíná to u těch hospodářů. Okay. A to se promítá i do zdraví zvířete. Jo, to chápu, jasně. Ale jakým způsobem teda by bylo to ideální řešení té situace, že jo? Jasně, protože argument je, že ty už nenasytíš jako takový počet lidí a tak dále. Zase ten, kdo se tomu věnuje, tak ty statisticky, tak vlastně má argument, že ty statistiky se ohýbají a dělají se prostě zase se poměřuje, jak je to teď, ale ty se musíš dívat do delšího horizontu a tam to dává smysl. Takže ta cesta z toho ven je, že se obnoví určitý procento správně kvalitních potravin. Nejde to udělat jako na 100%, ale musíme zvyšovat to procento a už teď to jde třeba na nějakých 20%. To znamená, budeme mít vzor kvality, jak to má vypadat, jak to jako historicky vypadalo, ale nedokážeme splnit 100%. Ale musíme to dělat, to je jediná cesta. Stejně tak, jako se environmentalisti upozorňují na spoustu problémů, rybníkáři, jo, jako když tam vidíš ty zelený rybníky a teď ale my máme jako dobrý krmný koeficient a máme z toho hodně kaprů, to prostě je neudržitelný. Jo, okay. Co budeš dělat potom? No? Super. Takže to jako, aby lidi pochopili, že začíná u té půdy, že ta půda je to, co je ten jako první činitel a ta její kvalita a to, jak se k ní chovat. OK, když se bavíme, že jo, furt o těch mikroživinách a o tom vlastně té výživě té společnosti, že jo, těch lidí, co tady teďka chodí a jsou podvyživení, což jsi říkal, že je 100%, že jo, akorát ty míry jsou různé, že někdo to má jako lehce, třeba my to můžeme mít o něco lehčej, někdo to má víc jako dramaticky. Když si člověk tady to jako chce nějak ujasnit, tak jak vlastně to pozná, že jo? Jde to poznat třeba z krevních testů, jestli je člověk podvyživený? U některých vitamínů, minerálů ano, ale většinou je to hodně složitý, protože ty nedokážeš měřit vlastně většinou aktivitu těch finálních jako produktů. A zase můžeme jít, že třeba panel železa se vyšetřuje velice dobře, tam jako to umíme
Ferritin? Jo, nejenom ferritin, i další, jako ty můžeš falešně zvýšit ferritin, ale prostě vidíš, když čteš ten krevní obraz, tak metabolismus železa, homeostáza železa je dobře čitelná, ale udělej mi to u retinolu, jo, udělej mi to u vitamínu K2, jo? K2. Jo, udělej mi to u Dčka, taky to už má jako svý limitace. Jasně. U zinku, u selenu, jako ty bys musel udělat biopsii, a teď ještě pozor, vtipný je, že ty biopsii uděláš jakože z gramu třeba, jo? Ale to takhle nejde, ty bys musel udělat pitvu a vzít celý orgán a říct, ano, našli jsme tam tolik retinolu. Takže jako v plazmě se to neprojevuje. Pokud se to projeví v plazmě, tak je to těžký patologický stav. Jo. To je to, co jako chci, aby ti lidi chápali, že je to častý argument, že vlastně tělo udržuje v krvi tu homeostázu jako, až jako poslední instanc. Jo. Pokud už jde fakt jako v krvi špatně, některé tady u řady látek, tak. U řady látek, jo, ne u všech, u řady, tak už pravděpodobně ta deficience trvala delší dobu, aby se to projevilo i v té krvi. A navíc tu plazmu dokážeš ovlivňovat řádově v hodinách. Jo. Takže, a zase, aby jsme byli názorní, tak třeba u zinku ty dokážeš vlastně ten zinek jako zvednout nárazově a taky ho dokážeš velice rychle jako řádově v hodinách vyčerpat. Pokud je v těle nějaká infekce, tak zásoby zinku klesají v hodinách a na rozdíl od železa ty nemáš depotní tkáň, z který bys to dobře čerpal. Takže ty jsi odkázaný na příjem ze stravy. A pokud tam není, tak to je možná rozhodující faktor mezi tím, jestli onemocním nebo ne. Jo. Takže proto člověk nespojí, že ne, je to zrovna ten zinek. Ne, proto jako my se zinkem pracujeme v rámci nějaký první pomoci, že když toho člověka naučíš pracovat s tím, že buď to udělá ze stravy, jo, že si udělá nějaký vývar a nějaký prostě mořský mušle a tak dále, a ústřice, nebo to udělá tak, že má v domácí lékárničce zinek a ne, že ho suplementuje celoročně každý den 15 mg. Jo, to není potřeba, ale umí s ním pracovat. V situacích, kdy to tělo má opravdu zvýšenou poptávku a než změní ty symportéry na membránách, jo, aby navýšilo vstřebávání třeba z lumen střeva, aby tu biologickou hodnotu zvedlo, tak to trvá. A říkám, to jsou ty hodiny, kdy se ten patogen může projevit. Je to zase docela dobře popsaný. Jasně, OK. Takže využívá se toho pak i terapeuticky. Jasně. Takže tady ty živiny prostě jdou velmi těžko určit. Někdo říká, co mám jako zase já zkušenost z toho, co tady jako pozoruju, že jsou nějaké projevy té deficience, jako by třeba nehty, plus další jako takové věci, což ale je zase se strašně překrývá a je takové, jakože určit z toho, že máš nějaké tečky a nechtech, že máš nedostatek zinku nebo železa nebo něco. Extrémně těžký. Je extrémně těžký. No. Protože i ten odborník, který teda má tu aspekci trénovanou jako pohled, tak si myslím, že prostě, jo, jestli to je železo, jestli to je zinek, jestli to je selen, no jasně, tak to prostě, já bych si to netrouf. Jako napadne tě to, když už pak slyšíš příběh toho klienta, tak to je dobrý další jakoby dedukce, že si to pucle poskládáš a řekneš si, jo, to by mohlo být takhle. Ale jinak, jako, že bychom řekli, máte skoro na nechtech pozor, určitě to bude deplece železa nebo zinek, nebo... Ale určitě ty s tím pracuješ teda tak, což se jako vím, tak tlačím ti slova do úst, ale že to se mi strašně líbí, jo, to je jako pro mě další klíčová věc, že ty si můžeš projít ten nutriční profil toho člověka, co teda jíš, co jíš přesně ráno, co jíš přesně odpoledne, co jíš přesně večer a z toho řekneš, tak tady z těch potravin, co jste mi teďka řekla, tak na 100% vím, že nemáte dostatek zinku. Jo, to je ta cesta, kterou jdu já, protože moc lepších nástrojů nemáme, než tu nutriční analýzu, pořád je nejpřesnější. A pořád je to hodně náročný, protože vstupuje ti do toho zase ten faktor toho, že ty právě velice těžko budeš kvantifikovat tyhle ty mikroživiny na vstupu, protože právě do toho hází vidle ten potravinářský průmysl, koncern, jo, kvalita těch potravin vlastně už v tom primárním sektoru zemědělství a ty teď vlastně nevíš, kolik tam toho hořčíku je a domníváš se. Takže budou zase skupiny potravin, kde to je docela jasný, stálý, neovlivnitelný, protože to je důležitý pro hemostázu té rostliny, jinak by nemohla fungovat. Takže vím, že to tam očekávám, že to tak je. Ale pak jsou prvky, které ta rostlina může zahodit. A teď je hodně těžký určit vlastně, jestli tobě, jako i pro mě bylo třeba těžké, já jsem žil roky ve strachu, jestli ten jód mám nebo ne. A trvalo mi dlouho, než jsem se uklidnil, že ho teda jako mám, aniž bych ho musel suplementovat, jo? A je to extrémně důležitý, nebo selen, to samý. Takže všichni vědí, jako kdo se zajímají o výživu, že teda selen jako zdrojem budou paraořechy. OK, super, takže to je právě ten hodně důležitý tak, jak se v tom pohybovat, protože to vám zase moc nikdo neřekne, že jo? Každý vám řekl, jak to je, jak je to špatné, ale kde je ta cesta, v tom aspoň pozorování toho nutričního profilu toho člověka,
tak to se mi zdá jako mě osobně jako skvělé. Pokud by vám video přinášelo hodnotu a informace v něm by byly nějakým způsobem cenné, a tím pádem byste přemýšleli nad tím, jak mě třeba podpořit, abych měl na točení takových videí víc prostoru, tak do popisku každého videa dávám vždy odkazy na několik bylených produktů, které pomáhají s tím daným tématem, které ten den probírám. Takže skrz ty odkazy si je můžete objednat, podpořit své zdraví a podpořit zároveň mě. V případě, že byste chtěli probrat něco komplexního, něco individuálního, tak si můžete ozvat skrz můj web, který je taky v popisku, a požádat o konzultaci. Tak díky a uvidíme se u dalšího videa.